Gold Edition, vole. To je z letadla tohle. Kniplo. A dosah teda 2 metry. Kolik to může být? 10. Na auto 10. Ale velkou. Jenom desiťák. Kdo to nechytím? Ty vole, neblbni. Kde jsem tu minci? Počkejte. Jo, bere to ještě. Ještě to funguje. Mám to naplno, jo, hele. Zinková koruna, ta musí fungovat. Počkej, já to zkusím ještě osolit. Odlaď to jako na droboť. Ale hejbe se mi tady ramíčka. Jo, ta se hejbe furt, když si také máme. Máme si také nahoře, on se tím hejba to. Počkej, já to dám. Já to osolím na maximum. To je plný signál, ty vole. To bude velký. Prdel si z toho dělejte. Dobře skoupil, chlapče, dobře skoupil.